Dneska budu hrát za Červený Severany, který mají dceru Bridgetu a ta má schopnost, že mi dává plus 2 limit ruky. Takže můžu mít dvě karty v ruce. A ještě když tady mám toho stařešinu, takže ten dává plus 1, takže tři karty v ruce můžu držet. No. To je asi všechno. A můžu začít teda. Takže první událost. Jo, ještě bych chtěl říct k těm dcerám. Možná jsem to ještě hrál minule špatně. Já jsem si bral za každý úspěšný lov jednu dceru navíc. Ale mám si brát tolik, kolik je tam dětí, tolik dcer navíc. Takže jsem jich měl mít hromady, jestli jsem to tak nedělal. Takže první událost, ta je mi k ničemu, protože za prvý se ignoruje a nic nepřiváží. Kdyby něco přivážela, mohl bych si to koupit za dvě mrožoviny, ale já mám stejně jenom jednu. Takže to můžu rovnou zahodit. A teďka jdu lovit, ale já si zase vyrobím tady tu matronu nejdřív, takže zaplatím jednu energii a vyrobím si tady 100 pařku matronu, abych si mohl vybírat, v jakém biomu budu lovit. Ale nemůžu si vybrat, v jaký řadě, já jsem červený, takže mám tuhle tu spodní řadu domácí. Takže dva, takže v domácí řadě budu lovit. Tady si můžu vybrat, co chci. Tak, já vím, že budu potřebovat chodit sem, ale teďka tam ještě nepůjdu. Já si nejdřív potřebuji nabrat nějaký lovce. Tady je kosatka, ta je moc zlá. Potřebuje 3 úspěchy a dává 5 dětí. To je dobrý, ale zlý. A pak už tady dává jenom po 2 dětech. A ten dává, tuleň, mládě, dává 2 děti. Nelétavá alka velká, taky 2 děti. A tuleň, 2 děti a energii. Ale tyhle chtějí jenom jeden úspěch, tenhle chce 2 úspěchy. Takže já jdu na tuleně. Se vším, co mám. A nebo, že bych si to ještě rozdělal, tak já budu trošku riskovat takhle. Dceru šoupnu sem k tuleňovi. Tak, takže zkusíme nejdřív toho psa. Tam je jeden zoufalý lovec. Nic. Se nepovedlo. A tady jsou 3 a jeden automatický úspěch. Takže máme tam 2 3 a 1 4, takže jsem ho neulovil. Tak to je super. Takže nic se tady nestalo. Tak to jsem je asi trošku přecenil, ty lovce. Takže já můžu pokračovat dál. Domácí zvířata nemám. Akce stařešinu nemůžu dělat, takže na další událost. A teď už mě to bude vraždit. Přijíždí loď, něco mi přiváží. Islandská obchodní loď. Za první normální decimace, ale já mám náčelníka, ten ji ruší. Potom pokud mám 13 a víc nepřidělených lidí, to znamená, že mám 6 i s dcerou, tak to se mě taky netýká. A na severu se objevuje nová věc. Alkoun malý. Je tady ta mrcha, která dává jedno dítě a nic, to je na prd. A pryč jde něco s nejnižším číslem pes, chudinka. Hezky mácký pes jde pryč. A to jsem si zrovna brousil zuby. Někdy do budoucna. No, takový lepták, k ničemu tam jde. No a co mi to přináší, je mi úplně jedno, protože já si to stejně koupit nemůžu, ale byly by to dovezený hospodářský zvířata. A vítěz této dražby okamžitě získává jedno volné severanské hospodářské zvíře. To by bylo docela dobrý. To by mi dávalo něco pěkného, ale nemůžu. Takže jdu znova přidělovat lovce. Mohl bych teďka vyrobit, nemohl. Takže já musím si zase určit tu lovící řadu, jedna, takže zase domácí. Tak a teďka co teda? Tady se toho moc nezměnilo. Respektive vůbec nic. Takže já jdu všema na toho tuleně zatraceného. Takže 1 úspěch za alfu tam mám a 4 lovci musí házet. Hurá! 2 úspěchy, 2 jedničky, takže jsem ho zabil. 4-3-3, on se nijak nebrání, takže mi to nic nedělá. Mohl bych ho vylovit, kdybych hodil 3 stejné hodnoty, ale to stejně nemám a stejně to nechci dělat. Takže to je úspěch. A to znamená, že já
dostanu dva, dvě děti, dvě dcery díky tomu a energii. No a můžeme jít na další událost. Zase něco přijíždí, syfilis a sakra. Ale to mě nevadí, v jednom hráči to nejde. Potom mi to zabije zase dvě stařešiny, nebo dva stařešiny. A to bude určitě stopař, ta matrona, že jo, tady to je. No i to říkám. Dvakrát pětka, aby to bylo jistý, takže jediný ten matroňák, to mi tady umře. A pokud mám 10 a víc, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, sakra. Tak pět jich musím zabít. 2, 3, a udělám 4 a 5. Takhle to tady vyvraždím. Počkat, tohle nemůžu, ne? Tyhle dva. Já to musím zabít tady z těch volných. Mám takový pocit. Radši se podíváme do pravidel. Že decimace, to je tady na začátku. Už jsem se díval minule, už to asi nevím. Odstraňte polovinu svých nepřidělených příslušníků. Aha. A jednoho stařešinu. Takže jednoho stařešinu stejně musím zabít a tohle tady nebudu zabíjet, já zabiju tohle. A ještě, když je to tato sága o dcerách, tak bych měl za první, jako první místo stařešiny zabít matronu, ta tady ale už není. A potom polovinu matron změnit na normální stařešiny, což nemám. Takže to bylo vyvraždění rodiny Greenů. A přijela mi tady sluneční kámen a sluneční kompas. Efekt to má, že to ničí bouři, takže by mi to nezabíjelo mořeplavce. A potom tady nějaký nesmysl, který ve hře jednoho hráče nemá smysl. Takže já můžu jít zase tady šaškovat. No, to tady, jo. Toho tady moc nevyšaškuju, takže já si přidělím stopaře stařešinu. A potom z něj udělám rovnou matronu, protože bez toho to nemá smysl. Abych si tady vylosoval nějaký biom, ve kterém budu lovit. To je špatný, asi vylosuju řadu. Tři, zase domácí, zase tady. Co je vůbec v té cizí? Je tady něco, co bych chtěl, tady zase velryba. Tři úspěchy. Tady je to naprát, tady maximálně dvě děti, anebo je to moc nebezpečný. A ještě ty dvě děti nejsem schopný ulovit. Tak já jdu zase na toho tuleně, jo. Co mi tady zbývá jinýho. Tady mám ještě nějaký kování za studená, co by mi to dalo, když bych dělal akci kladivo, což je tohle, tak čtyřka by byl taky úspěch. No, to mi teď nepomůže, tady jsou zvířata. To mi pomůže v lovu, na suchu, oštěp. Můžu přehodit trojku a dá mi to sáně. A tohle tady na to nemusím ani koukat, kosatka. Tam by zase trojka byla úspěch v lovu na moři. No takže všechno na part celkem bych řekl. No. Tak já jdu na tuleně, mám tady jedničku teda. A už jenom tři lovci. A počká, to jsem minule vyhrál, no jo, jenže mi to tady zdecimovalo. Jsem vyhrál moc, byl moc dobrý zase. A dvojka, to je taky úspěch, 1-2, takže dobrý. 3-5, to už mě nezajímá, takže tady jsem uspěl. Takže dostanu se dvě děti, dvě dcery a energii. No, a furt jsem se nikam nedostal, furt jsem tady na začátku, akorát jsem přišel o stařešinu. Takže další událost. Nic nejede, žádná loď mi neveze nic. Je to grónský ledový příkrov. Něco mi umře. Šestka, mořeplavec. Potom se začne ochlazovat, ano, já vím, že se mě zbaví toho tuleně, kterýho mám tak rád. Jsem si říkal, má vysoký číslo 16, tak toho jen tak něco nevymění. Ale vyměnilo ho chladnutí. Za každýho stařešinu musím zaplatit nebo ho zabít. Super. Oni mě nedají na pokoj. Nenechají. Takže 4. Nevím, jestli ta matrona se počítá jako stařešina, ale asi jo.
Takže já zaplatím 4, nezaplatím, já potřebuji energii, to jsem se už poučil. Zaplatím 2, a ještě 2. Mám zabít 2, zase nic nebudu moc lovit pořádně. Ne, 2, ty musím zabít. Stařešiny, nemůžu tady ty vojáky. Já to se z toho zblázním. Tak já je zabiju, no. Zabiju kováře, tím ztratím minus 1 limit karet v ruce, což mi nevadí, mám pořád 2. Ale nemůžu vykládat věci z ruky, zatím stejně žádný nemám. A když udělám tohle, tak nebudu moc ani zvířata vykládat. Co tamhle? Bych toho psa mohl chytit. Ten mi jenom pomáhá v lovu. Ale zase dává sáň, asi zabiju toho náčelníka, no, ať mě to může pořádně decimovat. A na severu něco přichází, jestli nějaká mrcha malá treska. Co to je za mrchy? Tamhle pták. To je úplně to samé, akorát je to ve vodě. Takže co je tady za nejmenší číslo? 6. 6. Meteorit. Se mění na tresku. Ta treska. Tím pádem je to vyřešený. A já tady můžu zase začít. No já asi si přidělím tady stařešinu. Na toho válečníka. Kam já bych chtěl jít, když já bych nikam ani jít nechtěl, tady je všechno naprd. Takže já bych potřeboval tam poslat něco novýho, takže bych se něčeho potřeboval zbavit. Třeba tu kovadlinu si vzít. Ale když už, tak to by bylo lepší toho psa. Ten nežere, aspoň něco dělá. Jo. Takže já... Měl bych si to... Už je poslední energie, já budu pak v háji už zase. Ale psa můžu zabít a dostat za to jednu energii, když tak. A tady toho bych musel lovit teďka na 2 jedničky, to je blbý. Co já budu dělat? To teda opravdu nevím. Já to asi risknu. Nechám si tady tu jednu energii. A určím si tu lovící řadu. 6, samozřejmě teďka je to ta druhá, když cít na psa, takže musím lovit tady. Ale musím tam lovit jenom pokud můžu, a já nemůžu. Já nemám sáně ani mořeplavce, takže stejně můžu, musím lovit tady. Takže já si půjdu tady na toho psa, tady bude jasný úspěch, pošlu tam i dceru. A potom půjdu s těmihle zbylejma, to jsou 4. Že bych šel tady na toho. Ne. To. Abych se jich měl moc. Když půjdu tady na kovadlinu, tam je sice k ničemu celkem, ale zase na druhou stranu ji můžu zahodit a dostat za to železo a hlavně místo toho sem půjde něco jiného. Já půjdu asi sem. Takhle třema, tam bych mohl chodit úspěch. A jedním půjdu ještě sem, jen tak pro srandu. Takže, tady, to je jeden lovec, 5, takže nic. Tady, to jsou 3 lovci. 1, 3, 4. 1 je úspěch, takže si to beru. Já jsem tam poslal dceru, ale tam nejsou žádný děti, takže zbytečně se jenom prošla. Beru si to do ruky. Něco tam přijde novýho. Sob. Soby mám rád. Dává 2 děti, ale potom, když si ho ochočím, bude dávat dítě a sáně. Každý kolo. A tady je automatický úspěch. Dává to 1 dítě. Takže 1 dceru, 1 dítě.
Ale já potřebuju dvě stejný, abych si ho vzal. Aha, no nevadí. A jdeme dál. Takže domácí zvířata nic, ale můžu vykládat z ruky. Ježíš, zrovna toho kováře nemám, pane bože. Tak nemůžu vykládat z ruky, no tak nic. To je další událost. Epidemie. Pokud mám 8 a víc, to určitě mám 4, 6, 7, 8, 9, 10, takže 5 jich zase musím zabít. 2, 3, 4, 5. No tak takhle to jako nepůjde. No potom hodím tady dvěma kostkama. 3, 4. 3, 4. Zázrak, pětka mi zůstala. A do jihu někdo jde. To se mi vyhodí toho psa, ne? Čepcol hřebenatý. Pes má dvojku. Ha. Nelétavá alka má nulu, naštěstí. Tak. Se vyměnilo. A potom už je na řadě pes, no chudák. A to je všechno. Něco tady přijelo, já furt na to nemám, já mám jednu mrožovinu, dovezená sekera. Dávalo by mi to ochočování zvířat, úspěch strojky a ukladiv bych mohl přehodit čestku. No a teďka já teda si musím určit tu řadu domácí, ale nemusím, protože já stejně můžu lovit jenom domácí, takže dobrý. Takže já musím zase lovit tady. Je vidět, že tady nenaspořím nic, takže já půjdu všema na psa. Potřebuji hodit dvě stejné hodnoty, abych ho měl. Nebo bych mohl jít i na soba, no. Ale pes je, no ten sob je těžký, ten potřebuje tři stejné hodnoty. Takže já mám dva lovce, no to je slabota teda. 5-4. Dobrý, no. Tak mám jenom jeden úspěch, to mi dá jednoho lovce a jednu dceru. Pořád lepší než nic. A tím jsem skončil, že já furt tamhle jsem nikoho neposlal. Nemám na to mořeplavce, nemám nic. Furt se tady plácám. Takže já můžu jít rovnou na další událost. Neštovice, no to se mi snad zdá. Nemoci se mě netýkají. Zase mi to chce zabít toho, tu pětku. Už tam skoro nic nemám, jenom 2-5 a to nechci hodit. 3-5. Matrona v čoudu. A 10 to nemám, mám 7, takže nic. No tady mi to něco přivezlo, dovezený hrnec. Ztráty z decimace za okrouhle terolu, to mi vůbec nepomůže. No, teďka můžu přidělovat, no. A abych zase mohl něco smysluplného dělat, potřebuju tu matronu. Na to už nemám energii. Já jsem zase nějaký úplně chcíplej. Co já budu dělat? Já si teďka vylosuju nějaký biom, kde mi to bude tady, já nevím, luk třeba. To ani nemůžu naštěstí. Já nevím, jestli ho mám, no já už se toho nezbavím, já ho budu muset vylosovat. Takže řadu nemusím losovat, protože můžu jenom do spodní, nemám na to prostředky. A půjdu raz, dva, tři, čtyři. Na to nejtěžší, jasně. Tři úspěchy to potřebuje, ještě to zabíjí na dvojku a trojku. A musím tam vůbec přidělovat všechny. Protože kdybych nemusel, jakože bych vůbec nelovil, jo. Chtěl bych to tam vůbec nejít? To bych asi stejně nechtěl. Ty tři stejný nemůžou padnout. Tady mám tři kostky a mám hodit tři stejný. No to je úplný nesmysl. To mě akorát zabije, že jo? Podíváme se do pravidel. Takže tady máme decimace. Fáze přidělení lovců.
Přidělí každý z hráčů všechny své nepřidělené kmenové příslušníky. Já jsem to tušil. Počkat. Do dané lokace můžete přidělit tolik kmenových příslušníků, kolik chcete. Některé z nich dokonce můžete ponechat bez přidělení. Zajímavý. Takže to já tam nejdu. Tohle by byl sice úspěch. A pak bych musel hodit ještě dvě jedničky, nebo dvě dvojky, nebo jedničku, dvojku. A zase úplně nesmysl to není. Já jsem na pokraji smrti. Ale ještě žiju. Když se tady nechám přizabít, tak už moc žít nebudu. Je tady ještě tady pár dní. Tak já nevím, jestli to mám risknout. V tom návodu jsou totiž i pravděpodobnosti. A to bude... To vím, že je to malá pravděpodobnost. No. Kolik hodím, s kolika lovcem a kde. Nějaký procenta úspěšnosti, ale se ani nemusím dívat, že vím, že je to někde u ledu. A nebudu trapně tady nelovit, ne? Nebo budu? Já asi budu trapně lovit. Tady si dám jeden úspěch za alfu a pak tři lovci, kteří jdou do velmi nebezpečného prostředí. Ke kosatce draví. 1, 2 potřebuji hodit. Nic. Za to hodili 3 a to mě zabíjí. 2, 3 mě zabíjí, takže jeden umřel. Aspoň se snažili. Tak pořád nemám kováře, nemůžu tohleto. To by mi stejně ale nepomohlo, to je nakladivo, bych potřeboval pomoc v nějakém lovu. Pes by se mi hodil, nebo počkat, to je něco. Co mi to tady, to ušlo pryč, to, co tady pomáhalo v tom lovu, jak jsem to nechtěl. No jo, když tak tady to, tam stejně ani nemůžu. A tohle pomáhá v rybaření, no. Tady ani nemám nikde rybaření. A nahoře, tady. No tady toho, tu tresku. A prd. Tady je něco. Tohle by mi pomohlo. To je lov na moři, to je na ní. A na tohle. A tady na toho. Jenže já nemůžu do té druhé řady. Na to nemám prostředky. No takže já můžu jít na další událost. Tam mě nemůže už zabít. Muslimové ovládají Středomoří. Za narvala a mrože získáváte v tomto kole železo místo mrožoviny. Narval a mrož, to tady snad ani není nikde. Jak vypadá narval? Ne, nic takového tady není. Ale hodím si hezky dvojku, aby mi umřel ten jediný stařešina, který ho mám. 5. A zase by to šlo potom stopařovi. No to je... To jsou cinknutý kostky. A na severu se něco objeví. Pižmoň. Slabej, má dvojku, ten půjde hned pryč. A tady je nejnižší 7. Jo. Velryba jde pryč. Potřebovala 3 úspěchy. Místo ní jde pižmoň. A dál se tady už nic neděje. Zase něco přijíždí. Dovezený meč, takových věcí mi tady nabízejí. To by mi pomohlo, kdybych krát zvířata, což nedělám. No a můžu pokračovat. No tak já tady mám čím dál tím méně těch lovců. Jak je mám vydělat, to mi řekněte, když mi docházejí. Asi nemůžu. Nemůžu nic. A kdybych si sem dal toho stopaře, tak stejně nemůžu, já na to nemám energii. Potřebuji vydělat energii a lidi. Já myslím, že už to mám spočítaný. Energii nevydělám a lidi... Tady naučí pcula. 2 děti a energie. To je jako tamhle ten tuleň. Takže asi jediná šance je to, no. A nebo tady si ulovit toho soba. Toho neulovím, to by potřeba 3 stejné hodnoty, no tak to je bez šance, takže já jdu na Čepcola. Potřebuji 2 úspěchy.
Jeden už tady mám. A dva chudáci lovci. Prdlajs. Takže nic. Takhle to nejde. Tady musím něco vymyslet. Co mi tady, co tohle to je? To je na moři. Jo. Na moři mi tady nic nepomůže. Tady by mi pomohlo na suchu voštěp přihodit trojky, čtyřky. Na suchu to je tohle to a pes. To je na dlouho, to přece nejde tohle takhle dělat. Ale s takovými málo lidma tady nemůžu nic vymyslet. Další událost můžu akorát udělat. Sokolníkovo výkupné. Na jihu jde pryč pes. Ne. Tak teď už si na něj nemusím brousit zuby. No, místo toho tam jde nějaká bahenní ruda. Dva úspěchy. Abych získal železo a ještě musím zaplatit energii nebo stařešinu. No, to je teda... To je váj. V tomto kole získáte za roha tři mrožoviny. Rároch tady taky není. Nic není, co dává bonusy, abych to stejně neulovil, takže je to jedno. No a jdeme zabít šamana, to je dvojka. Ale mě padne zase pětka, že jo? Čtyřka. To je to druhý nejdůležitější. Který už tam dávno není. No a kdybych měl dvě mrožoviny, tak kroužková zbroj zase na zvířata. To vůbec nepotřebuju. Se dělá hlavně, nebo zvířata. To je i kradení dcer. Když je pro jednoho, to k ničemu není. No. Tak co teď? Teď si zase vylosuju, kam půjdu. No já jsem úplně mimo. Není tady něco tady na mládě? Teď mě to mládě dává dvě děti. Co já tady? No já toho chci prostě moc, že jo? Já jsem chtěl ještě energii, abych tady mohl mít matronu. Ne, dobře. Jsem se poučil, takže jdu sem. Takhle jdu sem. A těma dvouma jdu. Tady už nic, jeden úspěch nechce. Tak já půjdu třeba na... Tady ten je nejvýhodnější, ten čepcol. Takže tyhle dva. 3, 5, ani jedno, nic neudělalo. Tady mám automatický úspěch, takže dvě dcery, dva lovce nebo děti. Jo. No a můžu jít dál, takže teď už jsem se trošku rozmnožil a teď mě to zase, než to stihnu využít, tak mě to zavraždí. Protože mám hodně dcer, ty se počítají do celkového počtu. Ano, přesně tak, jak jsem předpověděl. Halejová kometa, moje oblíbená. Pokud jich mám 9 a víc. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zase 10, to už je po třetích, mám 10, ne? Tak tady vyvraždím ty dcery. 3, 4, 5, no. 4, 5. Za každýho stařešinu musím zaplatit. Nebo ho zabít. No. To je asi jedno. Tak já zaplatím. Takže Haliova kometa přesně udělala to, co jsem předpověděl. A já teďka si můžu maximálně tak vylosovat, v jakém biomu ve třetím, raz, dva, tři, hele. Tam bych zrovna šel. Takže tam nemusím posílat ani všechny. Takhle. To je všechno, co jsem udělal. Poslední den, tak to nemůžu vyhrát. Dvě dcery. Dva lovce. No. Nedává energii, no. To je ten největší problém. A zbývá mi teda další událost. Poslední. Tak nemůžu lovit na moři. Decimace.
Nemám náčelníka, který by mě ochránil, takže 2, 4, 5, 6. Jo, ještě jsem měl zabít tou minulou decimací jednoho stařešinu. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže 5 jich musím zabít za ukrouleno nahoru. 2, 3, 4, 5. A už nemám ani nějakýho šamana zabíjet. A tohle se tady schladí. A to je celý. No, teďka já tady jenom dojedu. No to snad aspoň přežiju, no. Takže určím si biom, řadu nemusím, protože ji nám nemůžu. Raz, dva, tři zase. Tak to je opravdu různorodý. Takhle, úspěch. Dostanu dvě dcery, dvě děti. No. A to je konec a prohrál jsem. Nedokázal jsem ani vyložit z ruky tady tu kovadlinu. Protože jsem neměl kováře. Nekoupil jsem si žádnou dovezenou věc, protože jsem měl jednu mrožovinu jenom. Nebyl jsem schopný vydělat další. Tady to snad ani nešlo, ne? Nevidím, že by něco dávalo mrožovinu. A neustále jsem přicházel o všechny lovce. No, o polovinu, no, a pak se s tím nedá moc dělat. Takže jenom ze začátku jsem tady zkoušel něco s matronou, ale pak už ani s ní. A vždycky, když už jsem nastřádal něco, že by se dalo něco ukořistit, tak nejdřív přišla meditace. No, meditace ne, to jsem mohl zkoušet marně. Decimace a polovina všeho zase chcípla. Ještě je ta jedna věc, že člověk než hodí, to jsem mohl využít vlastně, no, jednou u té kosatky, a to by mi pomohlo, že bych měl o jednoho člověka víc. Že než se hází kostkama na ten lov, tak můžu zaplatit železo. To znamená, že mě ten lov nezraní. Že ta kosatka by mě nezranila, tam mi zabila toho jednoho lovce. No. To je rozdíl jednoho lovce. Asi by nemělo vliv. Sem jsem se vůbec nedostal, protože jsem už neměl mořeplavce. Tady by mi to vydělávalo aspoň tu energii, která mi sice chyběla, ale hlavně mi chyběly lidi. Kdybych jí měl zase na druhou stranu dost, tak při těch decimacích bych mohl víc platit a míň si tady zabíjet ty lidi. Nebo stařešiny, no, myslím, že taky by mi to moc nepomohlo. Bylo to tady takový nějaký chudý tentokrát, no. Moc mě to nemělo rádo. Tak příště to zase zkusím s dalším týmem, s další barvou, myslím, že mi tam zbývá žlutá. Tak zase příště.